Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Nedvědův nenucený výsek, kde si nabroušeným sekáčkem posvítíme na maso událostí posledních dní. Pojďme na to. Reálné mzdy v České republice dezolátsky vzdorují a po Fialovým kabinetem skvěle zvládnuté inflaci se ne dostat aspoň na úroveň roku 2019. Jakoby nevěděli, že spolu teď jde o všechno. V poklesu kupní síly patří Česká republika ke špičkám Evropské unie. Fialovi best in wages. Po letech rozdělování české společnosti se vládní představitelé a jejich mediální poskoci u příležitosti 80. výročí konce války jali rozdělovat i naše osvoboditele na správné a nesprávné. A všichni pěkně jednohlasně podle notiček skladatele Zupáka Foltýna. Já jenom, že přesně od téhle vynucované stádnosti a rozdělování lidí do kategorií nás před 80 lety mimo jiné spojenci taky osvobodili. Mladý maso. Zaměstnavatelé naříkají, že mladí lidé nechtějí makat jako starší generace. Místo, aby vděčně vzali nabízený pakatel, ze kterého sotva utáhnou nájem a na rodinu a děti, aby raději rovnou zapomněli, dovolují si klást drzé požadavky. Co pak nechápou, že když se ještě pár desítek let uskromní, jejich pravnuci už opravdu budou mít výplaty jako v Německu? Fašírka. Stát v loňském roce utratil na pohoštění o 11 milionů korun víc než rok předtím. Nejvíc si dali do nosu zodpovědní hospodáři ze sněmovny a ministerstev. Jo, holenkové, jitrnice nerostou na stromech. Musíte se prostě víc snažit.